Čauši, já jsem Kaz, který tam vás u nového videa a dneska si tady dáme draft, nějaký special draft a bude to draft poslepu. Ano, asi dáme draft poslepu prostě. Ale tam tady ten klobouk, který mi vždycky pomůže vlastně s tím, že vyberu, kliknu, zakryju a na ovladači prostě úplně random něco vyberu, OK? Doufám, že to chápete, doufám, že se to bylo slyšet snad, jo. Protože ten klobouk jako fakt není vidět, jo. Počkejte, když vám to ukážu takhle. No prostě přes něj není vidět, OK? Není přes něj vidět. Tak to asi jsem vám moc nepomohl. Byl to trošičku pepega moment, ale není přes něj vidět. Jediný co, tak si samozřejmě zase vyberu formaci a potom už je to čistě poslepu. OK? Já jsem chtěl dělat skrz ruku, ale myslím si, že 1000 lidí mi napsalo, že Katře, ty jsi se koukal. Takže aby se tady to nestalo, tak to udělám skrz klobouk, protože prostě dám takhle přes hlavu, tak fakt jako udělám takhle a stejně tam nevidím, jo? Takže abyste mi věřili. Ale ještě předtím, než tato video začne, budu moc rád, když hodíš odběr a zvoneček na tenhle channel, protože víc jak 54% z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, pokud sem ten odběr hodíte a podpoříte mě tak. Dále budu moc rád za follow na mém Instagramu a follow na Twitchi, kde probíhají streamy, takže určitě někdy doražte, budu se na vás těšit a užívejte video. OK, jdeme na to, vybírám si 3-3-3 útočnou? Jo, 4-3 útočnou. A když na to kliknu, tak tam hnedka vyskočí... Tak tam hnedka vyskočí to? Tak tam hnedka vyskočí, víte co? Kapitán? Já radši zakryju. Ne, počkej, takhle na půl zakryju. Ne, dobrý, ještě tam je tady to. A teď už tam vyskočí, že jo? OK. OK, takže já nic nevidím a dovybírat kapitána. Potom se na to ještě zpětně kouknu. To jsem tam měl za kapitány, OK. Tak já vezmu třeba tady to. To jsme vzali. Giovanni Reina, OK. Dobře, jedeme dál. Roťák. Kam to je hrozný, že? Já třeba ani nevím, na jaký kartičce jsem. Maximin. Můžu padat růžový kartičky, asi ne, co? Jdeme na LKáčku, prosím, tam chci tyho 99 Neymara, prosím. Barnes. Dobře, aspoň Premier League. PKčko. Kaš? Di Maria. Angel Di Maria. OK. SZ-ko. Nebo to je SZ-ko tady. Teďko nevím, jestli to je SZ-ko nebo SDZ-ko. Co máme? Party. Jsou to SZ-ka. Tak to bych chtěl Paul a Pogba 95, prosím. Paul Pogba 95. Co jsem to vzal, kdo to je? Sensi, jo? No já se netěším, až na to budu koukat zpětně, hoši. Co jsem tam promisoval. Cancelo, to je hodně dobrý. Sergio Ramos, basic, ale je to Sergio Ramos. Je to mý, ale má víc informů, ne? Kolik to má pace? 66, hm? Dobře, a LOčko, prosím tomu spotřebuji nějakou raketu. Jordi Alba informek, to není špatný. Počkej, no takhle, no, už to jede ta souhra. Tak, ještě takhle, Goleman, no tak to je zásadní, to musím intuitivně dát tohle. Třeba Silesen, já jsem zvědavý, co tam potom bude, no. Chci už na to kouknout? Ne, potom se na to kouknu na celý. Čo jsem tam vybíral, nevybíral. Mkhitaryan. OK, to je opravdu solidní super sub v srpnu. Tak on někam jsem si vybral. Já jsem si vybral. Chukwueze. Jedeme dál. Doufám, že tam třeba byl 9-9 Ronaldo třeba, že tam byl, to by bylo super. Semedo, jedeme dál. KDB! Kamu, to je KDB! To je KDB! To je Alaba v Realu Madrid.
Ty kráso. No ne. Počkej. To je nějaký dost podezřelý, kámo. Kramer. Kámo, to je hodně, kámo, to je hodně dobrý draft. Teda, jak se to vezme, no, ale... Emerson, no, to nevyužiju. Počkej, to mě zajímá, kam. Goldman, jo? Golmič. Helko, mi to úplně nějaký go... No, tak to není epic Goldman. Trenéra, toho si vyberu nějakýho random tady. No počkej, ale teďko mě zajímá. Teďko mě zajímá, musím si okamžitě stáhnout ten záznam. No stáhnout ten záznam, musím si okamžitě uložit nedávné hraní. Počkej, to je výběr kapitána? Ne, to není výběr kapitána. Výběr kapitána. Jako ten Sané by nebyl špatný, ale nevybral jsem si úplně nejhůř, byl tam, kdo tam byl. Basic Piqué, toho kdybych trefil, to by byl moje žolík, co tady? Tady jsme vzali Maximina. To bylo asi nejlepší. To bylo asi nejlepší, co jsme tady vzali. Dál, počkej. Oh, my jsme byli kousek od Sterlinga takhle, jo. Počkej, nebyl jsem na něm, že ne, nebyl jsem na něm, dobrý. Tady Di Maria, no tady jsme vzali Di Mariu, mě zajímá, co tady bylo. To není tak špatný asi, jako Di Maria, ještě dobrý pick tady. Počkej tady ten, ukáž se tady na Z-ku. Tady jsme vzali Partyho. Tam byl Paul Pox, Jo, aha, tak tady jsme nakonec nevrali tak špatně. Sensiho. To jsme nakonec fakt tak špatně nevybrali, no. Tady jsme trefili prostě jackpot. Tady jsme prostě trefili jackpot. Cancelo. To byl jackpot. Zdraví tady. Tady myslím, že bude Ramos nebo Alaba. Tak je docela dobrý jako. A tady toho Alabu jsme trefili jak? Ukáž, kdo tam byl k němu. Ne, tady byl mý. Tady byl mý, aha. Kámo, tak... Čo chýbalo tam, od toho Tajernadéze. Oh, máme jsme 20. Tady jsme Silesena. No jako mě zajímají ty rezervy, tam mě hrozně zajímají. Tam jsem trefil, toho Naniho, jsem tam trefil ještě někoho. Tady jsme vzali Mkhitaryana. Tam byl Kent, já jsem to omylem tady, si hnedka vidíte, tak jsem to vybral rychle, já jsem to chtěl nějak přeskočit, no nevím, co jsem prostě to zmáčnul. Asi ze zvyku. Tady je to asi úplně jedno. Tady ten 9-9 Ronaldo nebyl, jak jsem říkal. Tam se opravdu neschovával, to tady, Bisaka, Klaus, Paul Pox. Ukáž, co bude tady. Kámo, to bylo dobrý. Tam byl Son, ale vzali jsme KDB, jo, i když toho Sona bych si asi vzal radši, protože jsem asi tak tu FIFU ještě ani nehrál. A to KDB ho asi taky ne, ale radši bych měl toho Sona, no, musím říct. Ale nevadí, nevadí, co tady? Ten Paulinho, taky docela pok, ale Alaba. Alaba se nám hodil víc na chem, no. Tady přijde Nani. Tady přijde Nani. S jistotou jsem si tam došel pro Naniho. To bude tady. Jo, tady jsme vzali Kramera. Jak jsem pro něj došel rychle, jsem tady nestihnul čeknout, co tam bylo za karty za všechno. To byl mě nejrychleji vybraný draft, co jsem kdy vybral. Tady jsme mohli vzít klidně toho Emersona, no tady to bylo asi totálně jedno. Tady bude kdo, tady budou stopeři? Reece James. Tadyčkoliv jsme netrefili Reeceho. A Goldman, byl tam nějaký top Goldman, jak jsem říkal? Ne, nebyl. Zase jak v minulém draftu, kašlu na taktiky, kašlu na všechno. Prostě hrajeme tak, jak to je. Jdeme rovnou hledat soupeře. Mám když tak na Naniho, na Saba. Takže super, možná to nějak akorát in-game prosvičuju, nějak tam proházím. Jo a to bude všechno, co tam tak maximálně provedu. To proti nám je Marquinhos, Kimpembe, Mandanda, Paredes, taky KDB. Ne, týpek střídá. Takže my taky? Ne, my ne.
Co bych tady ty dva prohodil? Možná mohl. No, že bych rovnou dal na něho místo Di Marii takhle. Dal na něho na hrot. Jo, proč ne? Já tady mám Golmana Ramose. Lucas Moura, 1-0. To je Lucas Moura. On úplně malý Maximin. Je, no to nebyl Maximin. Je to Thomas Partey. Luis Nani, 2-0. Easy. Nani. Nastačují to rovně. A je to 3-0 ve 24. minutě. Já si myslím, že tady cítím druhý kolo. Jenom je škoda, že hrajem proti dvou, ty to asi nevypnou, no. Nani. 4-0. To je další pauza, už mi dávají, to už je rage quit, děkujeme, jdeme dál. Cavani, 98 Hazard, Dembele, Charleston, Moura, Militao. To je Pablo, ten druhý stoper, nevím jak se jmenuje. Ederson bráně, Trent, jako to není špatný tým, že 66 souhra podobně jako my. My to asi hnedka zase, já tím to switchovat nebudeme, ale potom časem to asi tam prosvičujeme. Lucas Moura 1-0, on má pětkou i slabou, tu trefil docela dobře tou levou totiž. Cavani, Silesen epic save, ale jak se tam, tady ten hráč dostal, to je neskutečný. Alba, výborně Jordi. Máš do kuchyně, vedeme 2-0. To je United Legend. Cože? Kámo, ještě že vedeme. Já jsem si všiml, že pořád říkám kámo. Nevím proč mám takový zlozvyk, že to se velice omlouvám, nevím proč to tak je. Normálně na streamech to tak nemám. Nevím proč ona tady pořád říkám hej kámo, vtf kámo. Asi vás beru jako mého kamaráda, no. Anluko. Bylo hodně unlucky. No chtěla do protipohybu, no. Irelo by na to zareagoval hůř, si myslím. Kam máš ho třeba tak po šestý tenhle zápas tam na bránu už. ADB. Nani. Konečně je to gól. Že to ale trvalo. RQ. My jdeme do třetího kola. Leipzig FC. To je dobrý týmeček s Tochem. Tady bychom mohli mít problémky, si myslím. To je 1-0, to je Bruno Fernandes. Bohužel toho nechytíme, no. Ale to je Maximin, hnedka kick-off. Maximin, 2-1 vedeme. Vamo. Salah a Paredes na hrotu, jako ten Paredes, já jsem ho hrál v tom týmu obránců, takže vím, že ten na tom hrotu klidně může zahrát s těma statama, já s tím, že má 5-5. KDB. Lucas Moura 3-1. Oh, Alisson epic save. Tady mohlo být 4-1, mohlo být do toho skoro. To je gol, to je 3-2, tam se na to naneho, tady ten týpek je fakt dobrý. A tady by to hořelo zbytečně, no. No já se jenom tapsobu místo Ramose. Zkusím, protože on hraje na ty přihrávky za obranu. A to nesídám. To je 3-3. Jak dám ty instrukce, tak jsme dostali 3 stejný góly, že tam 3x šel 3-2, já jsem musel vyběhnout. My prohráme 4-3. Aha, koukejte na to hoši, teď mě nic dělat nemůžu. Pohnul na zadní, zkusím to dát na přední. Kámo, ten zápas asi nemáme prohrávat, úplně dostali jsme
prostě 5 střel na bránu, 5 gólů. 3 z toho byly umuty za obranu. A nemůžu se divit, když nemám ty instrukce nastavené. Nani. 5-4. Musím mít si lesen. Neměla, Bruno tam střílel nože, ještě to dopadlo takhle. Kámo, že to bylo offside. Kdyby to takový gol, tak to by bylo super, no. Nani. 5-5, ne 6-6, 5-5. Kámo, to je šestá střela? To je šestá střela na bránu. My točíme 6-5, KDB spoza vápna. Maximin to jde vedle. To je škoda. To je škoda. Barnes. Je to 6-6. My pořád bojujeme. KDB. Nani. Je to gol? Dámy a pánové, to je 7-6. Tam se stalo hodně divných věcí teďka tady ten, tady tu akci. Jsme vlastně ukradli kick-off a dali jsme ho my. No a Nani. Nani 8-6. Takže dalo by se říct, že Nani nás posílá do finále tohoto draftu? No tady ještě běží Bruno. Nesmí dát druhou. On jí dal. Tetička. To je offside. To nebyl offside. Teď to už je gól. To už je gól. 8-7. Konec. Jsme ve finále. Výhra 8-7. Za 90 minut tady prostě 8-7. Chápeš? Za 90 minut. 17-13 na střeli. 14-9 na střeli na bránu pro mě. Finále, Basic Kante, Basic Cavani, Umtiti, Alaba, tady se bude střídat. To je Angel Di Maria, první šanci, Angel Di Maria, tyč. Lukas Moura, 1-0. Ne, Umtiti, prosím, ne. Tak to bylo hodně unlucky tohle. Ještě 9-7 Vinicius se tam sabnul, jo. Lukas Moura, konečně, vedeme 2-1. Golman uhnul, to je Nani 3-1 a to je pauza, dámy a pánové, a nic. Myslel jsem si, že bude RQ. Bohužel nebude. Je tam! Je to RQ a to je výhra v draftu. V dríhra. Je prostě výhra v draftu vybraným naslepo. Ano. Semifinál bylo opravdu těžký, to finále nebylo taky nejlehčí, ale my jsme to zvládli. A vybojovali jsme tady výhru, takže os. Výborně. Ještě peky samozřejmě otevřeme. Takže paní pánové, během toho, co budu tyhle ty peky, určitě budu moc rád, když mi hodíte follow na můj Instagram. Protože je to sociální síť, na který jsem nejaktivnější. Určitě budu rád, když to rozjete na Twitch někdy, na streameček, teď konech moc není, ale od nový Fifi zase to rozjedeme, teď přece jenom není moc streamovat. Znáte to všichni, kdo tady prodal to, že se omlouvám, máme tady walkout číslo 1, je to asi Tocka. Ne, to není Tocka. Jo, to je Tocka, to je Mertens, ten bude stát třeba aspoň takových 50k, ne? To není vůbec špatný, Dries Mertens! Potom budu moc rád, pánové, já jsem to říkal, za odběr, za zvoneček, ať tam chodí upozornění a za like na tomhle videu, určitě to sdílejte mezi své přátelé, bude mě rád a potom to tady pořádně rozjedeme. To je teda pro dnešní video všechno, doufám, se vám líbilo, díky moc za vaši podporu, mějte se krásně a čau.